Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa a dnešní video teda bude vlog ze Silvestra, hrozně se těším. Já spěchám na snídaní, protože tam na mě čeká snídaně. Mluvám si, že takhle vypadám, ale prostě ten můj hlas asi před půl hodinkou jsem vstala. Je teda 9:30. Takhle jak si? Učitelka je hlavní role. Takže teďka dělám jednohubky. Hodně mě to baví. Teď tam je teda reklama, ale už je tam pohádka Hledá se Dory a předtím tam byly ještě nějaké pohádky, takže no, špindíra jsem a hru dělat dál. Takže jedno hubky už máme, jenom jsem je snědla tady. A tady to jsem si taky pár vzala a už máme teda chlebičky i jedno hubky, ale ještě přidáme, protože jsem to snědla. A teda teď tam jsou teda reklamy. Ale jinak Hledá se Dory už teda skončilo. Takže teďka vám jdu ukázat ten sešit, nevím jak se to říká, prostě bullet journal, bullet planner, nevím jestli to neumím vyslovat, tak se omlouvám, protože to ignorujte. Tady mám teda brašpeny a takový ty věci na ten planner. A to vám jsem už ukázala, takže vám to ukázat nebudu. Ale mám tady víc sešitu, takže vám ukážu jako první kalendář. A tam jsem si teda zapsala dnešní Silvestr, jen vydržte. To tady musím otevřít. Tak mám to. No nemám, mám docela. A tady teda dneska je 31.12. a je pátek. A tady mám last day Silvestr. A pak tady je first day nový rok 2022. A pak tady je tady konec prázdnin, protože třetího už začíná škola, ale to už tady nemám, protože tenhle kalendář na rok 2021. Takže to je všechno, co mám v kalendáři. Pak vám tady ukážu manifestační deník. A tady mám rok 2022. Doufám, že se mi tenhle rok 2022, doufám, že se mi v tomhle roce 2022 bude dařit, moc děkuji. Moje sny, co mám v tom roce 2022 a tak dále. No a pak tady jsem napsala něco ještě o prosinci a tak. Nepovím to úplně všechno, protože kdybych vám ukazovala všechno, tak to by bylo taky trošičku, jakože něco je tajný. Pak tady je New Year 2022. To mám takhle v kaligrafickém deníku. A jdeme na ten bullet planner. A tam mám teda, tady mám December, ale to jsem už ukazovala. A tady mám rok 2022, bullet journal, takže to vypadá takto. Pak tady je Hello January, nebo January, nevím, jak se to prostě vyslovuje, prostě neumím anglicky. Pak Happy New Year, a tady mám prostě jako kdyby Silvestra, takové ty věci. Pak tady mám Grateful for, za co jsem vděčná v tom dni. A vrchol dne, co se mi líbí, nebo vrchol prostě dne, highlight of the day. A tady mám taky ty výbušniny a taky ty věci. Pak tady je mood tracker, to se mi fakt líbí. A tady mám habit tracker, to jsem dělala takto, to jsem viděla prostě na Pinterestu, tak jsem to takhle udělala. A poslední je teda sleep log. A budu to teda dělat až v lednu, protože to je jako kdyby až leden. Takže to je všechno. Takže tohle je můj fit check dnešní. Takovýhle setr růžovej, takhle triko modrý s nějakýma botama, nevím. Mám to od kamarádky. Tak džíny, ponožky, vlasy, které se ještě nakulmuju na Silvestra. Je teda tak 5 hodin? Nebo půl? Nevím, ale už zapadá slunce. Takže tak. A dneska bylo fakt krásný, ale musím jít ven, ještě musím. A tohle je můj dnešní look. Mám jenom řasenku a lesk. A jenom ten lesk nejde vidět, takže tak. A pak nafotím fotečky. A já si musím ještě něco najít, protože mám hrozný hod. Takže ty vlasy už mám trošičku nakulmovaný, jenom fakt trošku, a jsem tady venku, to je naše zahrada, to už asi víte, a vypadá to i hrozně, tady to listí všude, to pak vyklidíme, my to vyklízíme většinou na podzim, ale tento rok jsme to se vyklízeli a ty další. No, moc jsme to vlastně nevyklízeli, když to listí tady furt je. Takže tak, takhle to vypadá, to moje nakulmovaný, a já se jdu fotit. To je můj outfit, takže takhle v přírodě je to moc hezký a rychle než prostě bude tma. Takže jdu na to a doufám, že to zvládnu. Mamka by měla zvuku přijít a vyfotit mě. Ještě jsem vám zapomněla popřát krásný Silvestr, užijte si to, sice tenhle vlog vyjde až na nový rok, takže vám přeju krásný nový rok, ať budete mít hodně předsevzetí do roku 2022, já mám už hodně předsevzetí do roku 2022 a je to tady tajný, ne, není to tajný, ale dávala jsem to na můj Instagram a tady je moje kočička, kocourek je tu,
od Sorku. Takže vám přeju krásného Silvestra. Užijte se brachejtle, petardy a všechno. A taky šampáňo. Nebudeme taky dávat šampáňo. A je zima celkem. Se 14 stupňů, je nejteplejší den, ale i tak je zima. A je tady moc hezký. Takže mám dofaceno. Koukali další. Ty lidi jsou nenormální. Takže už se fakt setmělo. Je tady pěkně, pěkný je to tady. Emínko! A to se tady vypadá, ježiš, to je mega hezký. Těším se. A já jdu teďka něco vyrábět na Silvestra. Asi přáníčka na nový rok, nebo tak, nevím. Takže přáníčka na nový rok už mám hotový. Už tady bouchají rachejtle. A já už mám teda takhle vlasy nakulmovaný, to můžete trošičku takhle vidět. Tady takhle. Mám teda novej look, trošku jsem si spravila řasenku a lesk. Je teda 7:15 a už to bouchá. A mám takhle žlutý tričko s takovýma kytkama. Šedý takhle svetřík. Takhle černý legíny. Ponožky, papuče a jsem fit. Jíí! A dávala jsem už na Instagram storyčka, tak se už je mrkněte na můj Instagram. A tady mám ty krásný přáníčka, který rozdám rodině, ale až po 12. hodině, protože rodině, ale až po 12. hodině, protože je to na nový šťastný rok 2022. A to ještě není, bude za pár minutek, za pár hodin, na pár minutek, ne, za pár hodinek a mega se těším. A ještě jak jsem říkala, teda jsem to říkala, já si už to nepamatuju s tím Instagramem a s tady tímhle YouTubem, to mám všechno zmotaný, ale nejspíš jsem to říkala, že je tam už míň jednohubek a chlebíčku, takže jdu dělat, nebo za chvilku půjdu dělat. Teď jsme zapálili prskavku a jdu se koukat na telku, protože tam bude tvoje dva, tvář má známý hlas. A můžete mě tady vidět. Čau! Už je teda 11 hodin a za hodinu to začne. Napomněla jsem vám popřát krásný nový rok v roce 2022, ať ten rok máte plný pohody, štěstí, lásky, rodiny, ať se vám splní každé vaše přání, co si přejete, a jestli už máte předsevzetí do roku 2022, tak je to dobře. Mějte se hezky a papa! Čau všichni, takže je 8 hodin ráno, před chvilkou jsem stala, proto vypadám tak, jak vypadám. A šli jsme spát kolem druhý a ještě jednou vám přeji krásný nový rok, plný pohody, štěstí, lásky, rodiny, ať se vám splní každý přání a jestli máte předsevzetí, tak mě můžete napsat na můj Instagram, dám vám ho dolů do popisku videa, no a prostě jsme šli spát ve 2 ráno a já jsem vstala v 8, všichni už byli v soudu a já jsem si zapomněla smít tu řasenku, takže teď si to půjdu smít za chvíli. A tohle video teda už je u konce, hrozně jsme si užili nový rok 2022 a Silvestr, doufám, že jste si ho taky užili. No a bouchali rachytle, bouchali, něco jsem vám i natočila, takže jste to měli tam včera, dám to i na můj Instagram. A uvidíme se někdy zase u dalšího videa. Tohle je teda první videjko v roce 2022, takže doufám, že si ho užijete. A přeju vám hodně síly, štěstí, lásky, pohody, rodiny do roku 2022. Ať si ho užijete. Ať je lepší než rok 2021. Pro mě určitě bude lepší. A začneme s novým začátkem. Já se vám zeptám pak na Instagramu, jaký byste chtěli začátek v roce 2022. Dneska se vás zeptám. Takže tak, mějte se hezky, doufám, že se vám videjko líbilo. Vlog ze Silvestra, já jsem ale fakt úplně mrtvá, já už jsem snídala teda, ale jsem mrtvá. Takže doufám, že jste si videjko užili. Můžu moc rád, když dáte like, odběr a čau! Já budu spát. Tak čau. Miluji vás a užijte se rok 2022. Jsem nastavila jazyk.